Tady je Tomáš Holčík pro AV Money z CESu. Díváte se na takový netradiční reproduktor Bang & Olufsen. Je to Beoplay A9. Výška tohoto reproduktoru, možná to vidíte vůči lidem ve srovnání, tak zhruba něco přes metr. A je to tedy primárně bezdrátový reproduktor, tady najedu na ty technické parametry základní, to tedy bezdrátový, streamuje se do toho přes AirPlay nebo DLNA. Neviditelné ovládání. Pod tím neviditelným ovládáním Bang & Olufsen myslí to, že to nemá žádná viditelná tlačítka. Na horní straně jsou pouze takové vroubky, které možná budou pro ovládání hlasitosti. Na jednom okraji je tlačítko zřejmě pro zapnutí a tady potom je ikonka bezdrátové sítě. To je všechno. Všechny konektory se připojují tady vzadu pod krytkou. Vidíte, že je tady ještě takové žebrování, zřejmě nějaký vývod bez reflexu a uchyt pro přenášení. Celý tento reproduktor váží něco nad 20 kg, není to lehká záležitost, ale můžete to přenášet v domácnosti, ale je to opravdu exkluzivní. Neptáme se na cenu, je to zkrátka Bang & Olufsen netradiční reproduktor Beoplay A9.